Je to taková věc, o které jsem už dlouhodobě přemýšlel. Ještě jsem o tom nikdo neřekl, nikdo o tom neví a možná to udělám. Ale rozhodl jsem se, že o tom rozhodnete vy, jestli to udělám. U mě na kanále tak najdete právě komunitní příspěvek, jestli si mám změnit jméno nebo ne. Ten důvod, proč bych si měnil jméno, tak je ten, že můj kanál tak se těžce vyhledává. Opravdu těžce se dá vyhledat. Zaprvé, protože mám málo odběratelů a protože Minecraftman je takové neoriginální a zároveň bych se chtěl trošku je odpoutat od toho Minecraftového téma, nechtěl bych dělat jenom Minecraft, což potom nedává smysl s tím, že se jmenuji Minecraftman. Tak bych prosil od vás nějaký ten feedback a když tak mi můžete tady do komentářů nebo pod tu komunitu napsat i návrhy, jak by jsem se mnou